celé. Ty vole, takhle se slaví Silvestr. Přesně tak, no. Přesně takhle. Tam jste nádraží. Teď přijel vlak. Teď přijel vlak, no. Takhle je to 2008. Všude to práská. A už je po půlnoci. Už je po půlnoci, no. A nebo je teprve půlnoc. No je půlnoc. Nekameruj mě. Prosím tě, nekameruj My máme mě. hasičák, protože jsme si prostě uřízli trochu moc ostrý bramburky a strašně pálej, tak ji musíme hasit. Tam jdou kuci. Chcete s náma připít? No, připijeme. Chcete s náma? Jo, co máte, ty jo. Nějaký obyč. Šáňu, Jaký bobič. máte tam to skleničky, no, No my nebo tak. klastáme hnůj vodku, pustem. Dobře, ježiš, vy jste si to rozdělili. Máte tam ty náš skleničky, Market? Náš skleničky máme, jo. Ty to natáčíš. Jo. Ty seš hustá. Ukaž to rozdělit. Ne, jak natáčíme fotbu jako prázdnou. Vypni to. Vypni to. Jo. Karla. Se všude válí ty šlupky od toho sala. Tak ocel, no. Ty vzala ty tam prdíky. Jo, vy jste tam ty už použili, aha. My jsme to už použili, no, my jsme prostě úplně hrůza. Vy jste vodku spíš. Když tak potom teď. Ale pijeme tady toho, pak to. A nebo můžeme namíchat bílého medvěda. To je co pro boha. Vodka ze šáněm. Nekaž to. Fuj. A ještě s džusem, ne? S čupem třeba. Market, jdeš pak. Pojď pak. Já nevím, no, my jsme takový nějaký Zvládneš to? jeci. Stačí úplně malinko, jo, prosím tě. Tak křič. Jako klidně. Máš křičet. Máš křičet, No. křič. A dej to vrchol. Ale jako klidně běž, koukám, To jsou hemři, co to tam. Tak buď Tak taky. dík, no. Já nikam nejdu, já jsem novinář zkoušku. Tak pojď aspoň ty, Market, to budete všichni chrápat na Silvestra. Co na Silvestra už je nový rok. Natáčí to furt ne.